Hostem pořadu Hvězdy jako hvězdy 1. dubna 2015 byl Jan Jech. Ahoj Honzo. Ahoj. Jak se ti tady u nás líbilo? Hodně se mi tady líbilo, tady příjemný prostředí, příjemní lidé. Byl na tebe lubožhodný. Asi bych si to měl rozmyslet, co řeknu. Jo, byl. Honzo, pověs mi, my jsme na konci slyšeli tvůj přednes. Co to bylo? To byla písnička vlastně i s prózou, kterou jsem si připravoval na studentskou táli, na nominaci. A je zajímavý teda, že ten text jsem si připravoval tak 10 minut s tím, že pak se tam něco doplňovalo, ale bylo to ráno po jedné akci, když jsem se probudil, tak nějak v takovém zvláštním stavu. Ale asi se to líbilo. Bylo to moc hezké a hlavně tvůj přednes je úžasný. Studuješ konzervatoř. Řekni mi, jaký předmět máš nejradši? Určitě zpěv. Líbí se ti zpěv? No, zpíváš nádherně, teda mně se to moc líbilo. Ta poslední písnička byla z čeho? To je z muzikálu Kudy kam. V podstatě je to i spíš lyrikál, by se dalo říct. A autorem jsou Hapka a Horáček. No. Mm-hmm. A teď bych se tě zeptala, jaké projekty připravuješ, nebo kde budeš hrát, co se teď děje? Můžete mě vidět v muzikálu Modrá krev, který připravuje Miroslav Maxant. Bude se to hrát v srpnu, premiéru to má 7. a 9. a přímo na hradě Křivoklát, odkud vlastně je ta historická událost, o kterém je ten muzikál napsaný. Tak nám když tak do kamery ukaž ten plakátek, bychom si ho mohli prohlédnout. Super. No a co ve škole? Jaké akce děláte ve škole? Teďka jsme měli na jaře jarní koncert, měl to být původně valentýnský, ale tím, že to připravovali studenti, tak nebylo moc času, bylo to tak narychlo, takže nakonec se z toho udělal až jarní. A jinak vlastně vystupuju nebo budu hrát v maturitním představení letošních čtvrťáků a to bude k vidění 24. dubna v našem divadle, v divadle Koruní. Já se teď vrátím trošičku zpátky a zeptám se tě, ty jsi chtěl být herec? Herec jsem nechtěl být, chtěl jsem být vždycky doktor, ale nějak mi to nevyšlo. A teď jsem vlastně šťastný za to, že chci dělat tady tu hudbu a hrát a hlavně teda zpívat. No. A máš štěstí, že rodiče tě podporují? Rodiče mě podporují naplno. No tak to je super. A co bys si tak představoval do budoucna? Co by se ti líbilo? Líbilo by se mi hrát v nějakých muzikálech, jako solista samozřejmě. A kdyby byla možnost, tak i učit ten zpěv. Třeba u nás na konzervatoři nebo na kterékoliv jiné. Máš nějaký svůj hudební vzor, zpěváka nebo herce? Z těch muzikálových herců a zpěváků je to třeba Petr Muk nebo Bohouš Matuš, Bohouš Josef, nebo ještě koho bych mohl uvést. No, nevím, asi tady ti to jsou hlavně. Mm-hmm. No, přijdeš ještě k nám někdy do rádia? Určitě, pokud bude možnost, tak krátce sem přijdu ještě podívat, popovídat. Je to tady fakt super. Moc rádi tě zase přivítáme, tak se měj hezky. Ahoj. Děkuju moc, taky se mějte krásně. Ahoj.